prosím, zaujměte svá místa, abychom mohli začít, protože čím dřív začneme, tím dřív skončíme a půjdeme na oběd. Když se tedy dívám na to 20letí české zahraniční politiky, tak bych rozlišil dvě období. První období je období, kdy česká zahraniční politika věděla, co chce, a po něm následuje období, v němž to neví. To první období bych označil jako období českého zájmu, které končí v roce 2004 vstupem do Evropské unie, jimž se završuje návrat do Evropy a v podstatě velmi hladce přechází do období českého nezájmu, které trvá dodnes. To bych řekl, že je základní strukturální charakteristika české zahraniční politiky, českého postoje vůči světu. Je to věc, kterou můžeme analyzovat na několika úrovních. Můžeme ten nezájem analyzovat na úrovni politické elity, můžeme ho ale vidět i na úrovni společnosti, která k vnějšímu světu, k otázkám zahraničně politickým přistupuje s naprostým nezájmem a tudíž ani tu politickou elitu nijak nemotivuje, aby se tím zabývala. A mezi tou společností a politickou elitou onen nezájem můžeme pozorovat i na úrovni administrativního aparátu, včetně velké části české diplomacie. Když se podíváte na toto ministerstvo a na spoustu jiných ministerstv zahraničí, jsou výjimky, například Švédsko, tak my operujeme s instituce, kterým opravdu jsou stejné, jako byly v 19. století. Máme odbory, tematické odbory, teritoriální odbory, komunikace vertikální funguje absolutně báječně, komunikace horizontálně nefunguje zvlášť dobře. To je osud veškerých státních úřadů, to je byrokratizace do určité míry, ale fakt je ten, že my máme velké potíže, to je opravdu koncepční věc, která by se dala řešit. Máme velké potíže vytvořit efektivní diplomatickou službu. A to tím, že nám celkově ve státní správě pořád ještě chybí zákon o státní správě. Není fakt, že by se o zahraniční politice vůbec nediskutovalo. To není pravda. Jo? Já bych řekl, že o zahraniční politice se čas od času docela diskutuje a ty diskuse mohou být někdy poměrně ostré a někdy snad i zajímavé. Máme zde hned několik sporů o zahraniční politiku a třeba se k ním dostaneme v další diskusi. Ovšem, řekl bych, že tím hlavním znakem těchto sporů je, těchto zahraničně politických sporů, je to, že v nich o zahraniční politiku nejde. Je to tedy spor, který jakoby se tváří spor o zahraniční politiku, ale ve skutečnosti maskuje něco úplně jiného. Může to být spor mezi stranami, spor uvnitř strany o určité mocenské pozice, či o určité zakázky, který se tváří jako spor o zahraniční politiku. To, že se vedou spory o zahraniční politiku, které vlastně spory o zahraniční politiku ve skutečnosti nejsou, má jeden zásadní dopad. Protože znamená to, že o zahraniční politice se de facto nediskutuje. Já bych se opravdu styděl zeptat se lidí v sále, ti, kteří četli koncepci české zahraniční politiky, aby zvedli ruku. Naše zahraniční politika mně připadá v té pravicové interpretaci, která je dneska převládající i v evropské percepci, je založena typická zahraniční politika nesamozřejmého národa. Především bezpečnost a vlastní zájem. Já bych řekl, že současná zahraniční politika je dokonce nemorální. A je nemorální v jistém hlubokém smyslu, že je v rozporu s tím, co bych nazval idea státu československého a idea české státnosti. Já pamatuju, když jsem vyjednával v Moskvě v době našeho přístupu do NATO a byl jsem tam poslán, abych vysvětlil Rusům, že to není nic proti ním, že nemáme žádné agresivní úmysly vůči Rusku. A jednal jsem s tehdejším ministrem zahraničí, muž jménem Ivanov, a když jsem mu to všechno řekl, že teda NATO je pro nás přirozené spojenectví, že je to část našeho návratu do euroatlantické civilizace, tak on se usmál a povedal, to je vaše věc. Jestli si chcete vést do postele s mrtvolou, tak to udělejte. Ta ruská paranoia tady opravdu je součástí toho, že si myslíme, že jsme důležitější
než jsme. Tenhle syndrom už existoval za první republiky. Běžné heslo bylo, svět se na nás dívá. A když došlo k té krizi mnichovské, o které Václav Bělohradský také hovořil, tak svět se na nás nedíval, svět se na nás vykašlal. My nejsme tak důležití, jako si myslíme, že jsme. Z důvodu naší velikosti, našeho bohatství a z důvodu vnitřní názorové roztříštěnosti nelze čekat, že by Česká republika byla lídrem, jak pokud jde o otázky Evropské unie, tak pokud jde o otázky atlantické. My nemáme schopnost, kapacitu nebo konsenzu na to být lídrem. Takže zdá se mi, že v další rovině zvažování české zahraniční politiky je nutné zdůraznit to, čím je Česká republika specifická, v čem může být lídrem. Může být lídrem v takových věcech, jako jsou naše speciální vztahy například se státem Izrael, nebo náš postoj vůči současnému kubánskému režimu. Toto činí Českou republiku zajímavou. Kdybychom se tohoto specifického postoje, ať již vůči Kubě nebo vůči Izraeli, vzdali a následovali evropský či západoevropský mainstream, naše zahraniční politika by byla totálně nezajímavá. Prioritou většiny těch vlád v těch 20 letech bylo prosazování lidských práv a demokracie ve světě. To je typicky idealistická představa o zahraniční politice, že tam nejde o národní zájmy a národní suverenitu, ale že jde o nějaké vyšší věci, univerzální věci a tak dále. Proti tomu samozřejmě stál na té druhé straně ta představa, že tohle není legitimní součást zahraniční politiky, protože, jak už jsem řekl, ta se má soustředit na národní zájmy a národní suverenitu. Samozřejmě si dosadíte, jste tady všichni experti, možná větší než já, že symbolickým představitelem té první pozice je Václav Havel, symbolickým představitelem té druhé je samozřejmě té realistické, samozřejmě Václav Klaus. Ale je zajímavé právě, to už tady taky spadlo, že vlastně Miloš Zeman například, když se podíváme na jeho zahraničně politickou pozici, tak by spadal do toho idealistického křídla, zatímco komunisté, a taky to už tady padlo, patří do toho realistického křídla. Topolánková vláda, když to vezmeme velmi obecně, bude blíž idealistickému pólu, Nečasova vláda bude blíž realistickému pólu. Idealisti a realisti, tak to víc Evropy, že integrace to rozřeší, to je takový idealistický přístup k reálním problémům. Jo? Ale aby někdo popisoval tady té diskusi, dobře, Havel byl jasně idealista, ale aby někdo popisoval Václava Klause jako realistu, to opravdu pochybuji. Aby si Václav Klaus žije v totálně nereálném světě. Čím je otázka klíčová pro nás Evropany? Tradice hodně, ale kultura jenom jedna. Totiž kultura v našem pojetí od někde řeku je kritická distance k tomu, co země dějiny udělaly. Kritická distance k vlastní tradici, k vlastnímu jazyku, dokonce a k vlastnímu společenství. A tato kritická distance, to je ten velký civilizační statek, který jsme zdědili od řeckých počátků naší civilizace. Můžeme tedy ve jménu multikulturalismu redukovat kulturu na tradici a říct, nejvyšším lidským právem je obrana kultury nebo lidí, kteří bojují o distanci od tradice, tedy kultury proti tradicím, anebo naopak tradice jsou závazné a my nemůžeme podporovat lidi, kteří třeba v kontextu islámských či jiných kultur, tradic, bojují za distanci, za kritickou distanci k té tradici. Můžeme připustit redukci kultury na tradici? Tady bych řekl, že někde je kořen lidských práv. Přeji vám příjemnou polední přestávku a snad zajímavou diskusi po obědě s bývalými ministry. Děkuji, oběd. Děkujeme. Mně se líbí, jak pragmaticky naléhá na ten oběd.